Ahoj. Ahoj, zdravím. Krásný hat-trick, který rozhodl zápas, co říkáš? Děkuji, jsem za to hodně rád. Dneska ten zápas nebyl ideální, ale jsme rádi za ty 3 body a teďka můžeme slavit. Dnes jsme narazili na velmi houžovnatého soupeře, myslím. Je to tak, byli hodně houžovnatí. Tady někteří hráči, měli jsme po zápase, tak to šlo asi vidět, nebyl ten pohyb ideální, ale poradili jsme si s tím a teďka se budeme chystat na další zápas doma. Fajn, díky. Taky děkuji. Čau. Se. Čau.